Zdravím po dlouhé době ze Šumavy s přáteli z Čertova jezera ve výšce 3030 metrů nad mořem. První výškový bod dnes 7. srpna 2021. Celkové potřetí tady. Aspoň doufám. A 11. jezero v Šumavě, co víc si přát. A jinak je tady krásně. Je to jedno z nejromantičtějších jezer vůbec tady v Šumavě. Není moc velké, ale stejně je to krásně. Pokračujeme směr na Špičák přes další místa. Například rozvodích třeba. A jinak je to tady paráda po dlouhé době zase v Šumavě. Zatím se loučím a ozvu se v průběhu cesty. Zdravím z vrcholu Špičák 1202 metrů nad mořem s krásným výhledem už konečně na konečně zmiňované Alpy tam tím směrem konečně těch dnů, kde tady opravdu by lze dohlédnout na ně je velice málo. Tam tím směrem je velký javor. A jinak celkově 23. vrchol v Šumavě a 69. nad 1000 metrů. Co víc si přát. Tohle to je Šumava. A jinak poprvé s přáteli. Prozatím nejvyšší bod dne a týdne. A nově i měsíce prozatím. Vrchol Špičák, vrchol a rozhledna Špičák. Já se zatím loučím a ozvu se ještě v průběhu dne. Je ještě kolem těch 10 hodin 43 minut. A opravdu krásný výhled. Tam tím jsme na Plzeň. Tak zatím ahoj. Ahoj. Zdravím. Všichni přátelé, svou lásku. Už je konečně v cílový bodě. Ale už na konci vlastně cesty, trailu, hajku. Tady je hajku. Špičák, Čertovo jezero, vrchol Špičák a zpět. Když bych to měl ukázat, tak tady se šlo po jezerní takhle. Potom zpátky rozvodí na tady ten vrchol. A potom zpátky sem. Celkově tady v tom terénu jsem dal něco málo nějakých 15 kilometrů ani ne. Takový je ten normální hike. Ale jinak po dlouhé době
vlastně celkově, jestli mám počítat, kolikrát už jsem zdolal špičák, tak je to už po pátý přibližně, aspoň doufám, protože první to bylo hned před zhruba 2 lety, že jo. A naposledy jsem to byl v květnu, jestli dobře počítám. A jinak 23. vrchol v Šumavě a 69. nad 1000 metrů vrchol zdolaný. Tohleto je nejvýše položený nádraží na trase Praha-Plzeň-Železná Ruda. Alžbětín. A jinak dneska opravdu bylo výhledu až na Dachštinský masiv po dlouhý době zase. Naposledy jsem tu byl v, pokud je dobře si pamatuju, tak to byl pancíř 18. července, tedy ani ne před měsícem skoro, přibližně to bylo asi tak necelý 3 týdny zpátky. Teď už před malou chvílí, před asi hodinou, byl oběd. Dával jsem si po dlouhé době zase nějakou další mňomku, nebudu říkat, abych nedělal chutě. Nejvyšší bod dneška a zároveň týdne a prozatím i měsíce, vrchol Špičák 1202 metrů a potom druhý nejvyšší bod dneška, Čertovo jezero 1030 metrů nad mořem. Celkově to, co jsem dával, už je navštívěný, tak 11. jezero celkově a tam jsem byl po 3. nakonec. A jinak tady je opravdu krásně. Za necelých půl hodiny, ani ne, už se pojede zpátky do Plzně. A jinak dneska opravdu přálo počasí. Je trošičku hluk, ale je sekačka motorová. A jinak paráda dneska. Takže se zatím loučím a ještě možná se ozvu v průběhu dne. Tak zatím ahoj. Zdravím všichni přátelé a svoji lásku ze konečně Plzně. Je teď okolo těch 16 hodin 21 minut a už je po 2 hodinách, trošičku tady prší, ale jinak v pohodě. Dneska to bylo opravdu super hike. Trail hike. Do popisku tohle GoPro už je celkově, už nevím kolik přesně, ale to už napíšu. Tak dáme ještě zbytek nějakých těch pár zajímavostí o cestě a jinak přeju krásný zbytek dne a i víkendu. Mějte se krásně a zase zítra. Tak zase zítra.